Pod lupou. Pod lupou. Vážení diváci, sledujete pořad Trychnovské studentské televize a zpravodajského portálu Orlický.net pod lupou. Dnes se starostou Žamberka Jiřím Dittertem. Jiří Dittert se stal v září loňského roku starostou města poté, co byl jeho předchůdce Tomáš Kalous odvolán z funkce. Sám Jiří Dittert působil v letech 2002 až 2006 na postu místostarosty Žamberka. Pane starosto, vítejte u nás ve studiu. Dobrý den. Tak tedy, pane starosto, hned na úvod vás chci požádat o krátké shrnutí důvodů, proč byl váš předchůdce v září loňského roku odvolán. My jsme ty důvody uvedli v zastupitelstvu, které projednávalo právě vyslovení nedůvěry, respektive odvolání pana starosty. Jedním z důvodů byla privatizace bytového fondu, druhým důvodem významným byla nepodařená akce Orlická brána, třetím důvodem byl svozové auto, čili případný nákup, nenákup, a čtvrtým takovým důvodem bylo překročení stanovené výše v akci Jamrock. Ve funkci jste už přibližně 100 dní. Jaké úkoly jste za tu dobu musel řešit? Výjima těch běžných provozních záležitostí, takzvané operativy, která je součástí každé radnice, tak proběhlo výběrové řízení na ředitele Fidika, připravujeme rozpočet. Tam samozřejmě jeden zásadní problém ve vazbě na nepodařenou privatizaci bytového fondu je snížený výběr výnosu z prodeje bytového fondu. Pracujeme na studii využitelnosti objektů českých vinařských závodů, připravujeme investiční zastupitelstvo plánované na leden roku 2009, připravujeme kompletní podklady pro realizaci cyklostezek, takže těch úkolů, které nás čekají a které zvládáme v této krátké době, se je hodně. Jedním z velkých problémů v Žamberku je zřejmě prodejna Lidl a jeho umístění na jednom z tamních náměstí. Podle lidí z vaší opozice byly další supermarkety umístěny na nejlepší pozemky města. Podle těchto lidí jde o kulturní devastaci. Co tomu říkáte? Tato kauza je de facto stará zhruba asi 2 nebo 3 roky. Vím, že jsme se tím zabývali i minulém zastupitelstvu. Problém jediný a řekl bych zásadní je to, že se jedná o soukromé pozemky, nikoli v pozemky města. A druhá věc, že využití těch pozemků je v souladu s územním plánem města, to znamená občanská vybavenost. Čili město je v této věci velmi, velmi krátké na to, aby bylo schopno jakkoliv ovlivňovat tuto výstavbu. Máte tady nějaké informace o tom, jak je to v otázce budování supermarketu Lidl na náměstí generála Knopa? Co mám poslední informace, tak bylo vydáno velmi, velmi obsáhlé stavební povolení, které obsahuje zhruba 60 stran, kde jsou upraveny spoustu věcí, mimo jiné i to, že městský architekt jaksi požádal o zahrnutí úpravy té konečné budovy nebo té konečné podoby budovy, takže je vydáno stavební povolení. Tak tedy dá se předpokládat, že ten obchodní dům tam bude stát? Vím, aspoň co mám informace, že sdružení Lidé proti Lidlu podali námitku proti vydanému stavebnímu povolení, čili předpokládám, že to bude mít opětovný průběh, takže se k tomu bude vyjadřovat kraj. Neumím předjímat, jaké stanovisko bude, ale rozhodně to nebude záležitost posledních několika dnů nebo týdnů. Bude to delší časové období. Lidem komplikuje život také nově vybudovaná křižovatka u divadla, která je ve směru od vlakového nádraží nepříliš přehledná. Ano, s touto křižovatkou máme velké problémy. Od jejího slavnostního otevření uplynulo několik málo hodin a byla tam první nehoda, nikoliv vážná, vždycky se jedná o plechy takzvaně, ale je to křižovatka, kterou zdokonalujeme každý, dá se říct, každý problém. To znamená, dneska už tam je zrcadlo, máme tam instalované zpomalovací pruhy, rozhledové podmínky jsou jaksi tak, jak ukládá zákon o pozemních komunikacích. Problém je jediný a to je v jakési ukázněnosti řidičů, čili budou-li dodržovány standardní věci týkající se vyhlášky o provozu na pozemních komunikacích, tak není důvod, proč by tam měly vznikat nějaké komplikované situace. Obyvatelům města se prý nelíbí malé množství získaných peněz z Evropské unie. V okolních městech, v okolních radnicích se daří získávat peníze z Evropské unie. V Rychnově nad Kněžnou například vyroste bazén, v České Třebové to má být dopravní terminál. Jak je na tom Žamberk? Skutečně Žamberk připravil několik projektů, které nebyly příliš úspěšné. Teď řekl bych v poslední době, abych zmínil aspoň něco pozitivního, je to, že se nám podařilo prostřednictvím Sdružení obcí Orlická získat financování na cyklostezku Žamberk Letohrad, která je v objemu 42 milionů, přičemž dotace činí 30 milionů.
Druhou takovou významnou položkou je cyklostezka Žamberk-Lišnice, kde celkové náklady dosahují 9 milionů, dotace 7 milionů. Podařilo se nám zajistit financování ze státního rozpočtu na dofinancování právě těchto cyklostezek, protože to jsou prostředky, které nekryjí ze 100% celou tu akci. A těší mě i to, že se nám podařilo získat teďka v krátké době finanční prostředky na opravu silnice 1/11 v té lokalitě u Městského muzea. V jakém řádově termínu se dá počítat s tím, že budou obě cyklostezky realizovány a jak je to například s uvažovanou pěší zónou v centru města? Co se týká cyklostezek, tak tam se připravuje u obou stavební povolení. Předpokládám, že by mělo být do konce ledna, čili akce bude zahájena podle standardního průběhu na jaře letošního roku. Bude dokončena buď konec roku 2009 nebo začátkem roku 2010. Co se týká pěší zóny, tam jsme ve fázi, že připravujeme projektovou dokumentaci a to tak, že pro stavební povolení, takže pokud se nám podaří získat finanční prostředky na krytí této akce, tak bychom mohli být připraveni někdy v polovině roku 2009. Nějaký speciální finanční záměr nějakého sportovního areálu nebo něco takového plánujete ve městě? Připravujeme dvě velké akce na letošní rok. Jedna z nich je takzvaná víceúčelová sportovní hala, která by měla vzniknout dole v areálu pod Černým lesem vedle fotbalového stadionu. A druhou akcí, která je zatím ve fázi studie využitelnosti, je využití, respektive možnost využití areálu Českých vinařských závodů, a to v areálu Zámeckého parku, kde bychom rádi vytvořili jakési kulturní centrum pro žamberáky, pro občany města Žamberka, kteří jaksi toto postrádají. Teď otázka, trošičku u té kultury zůstaneme. V polovině loňského roku proběhl festival Orlická brána. Docházelo k jakémusi finančním problémům. Jak to tedy v současné době vypadá s financováním tohoto loňského festivalu? Tak dá se říci, že ty problémy byly nějakým způsobem dořešeny rokem 2008, to znamená dořešeny v podobě rozpočtových změn, kdy to saldo rozdílu, tak jak bylo plánováno na začátku vyšší 150 tisíc, tak bylo překročeno desetinásobně, to znamená teďka konečné saldo rozdíl činí někde okolo 1,2 milionu. Samozřejmě rozpočtovými změnami to bylo dokryto, ale předpokládám, že toho 27. ledna, to znamená na zastupitelstvu plánovaném na letošní rok, bude tato záležitost projednána. A předpokládám, že budou vyvozeny nějaké důsledky. To znamená, můžu předjímat trestní oznámení na neznámého pachatele, který jaksi pochybil v tom, že byl několikanásobně překročen rozpočet města. A poslední otázka, a asi velice důležitá pro obyvatele Žamberka, týká se bytového fondu a jeho převodu nájemníkům. Otázka zní, bude se tedy v Žamberku privatizovat a pokud ano, tak za jakých podmínek? To je otázka, kterou skutečně budeme pokládat právě na tom investičním zastupitelstvu, to znamená v lednu, protože akci naplánované ve strategickém plánu a tak, jak jsou jednotlivé potřeby jednotlivých organizací a podniků závislých na městském rozpočtu, tak překračují možnosti financování města. To znamená, je možné, že skutečně ta privatizace bude jedna z věcí, která bude projednána. Otázkou zůstává, jak budou nastavena pravidla. Myslím si, že by asi bylo nestandardní v polovině hry, jak si ty pravidla mění, to znamená. Nemyslím si, že by zastupitelé chtěli zásadním způsobem ty pravidla měnit. Tak to byl starosta města Žamberka Jiří Dittert. Já vám děkuji za návštěvu a vám za sledování. Díky, na shranou. Pod lupou.